touchgear.cz, přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem se vítám vás u dalšího videjka. A v dnešním videjku se podíváme na další stroj z uh, teďka té poslední nově přidaný linie, která přišla minulý týden, bo vlastně ještě tenhle ten týden, ještě není konec týdne, pořád je ten týden, kdy vyšel patch 10.0 a právě přišly nám uh, tady ty československé heviny. A dneska se podíváme na os osmičku, konkrétně na stroj TNH 105 lomeno 1000. Zajímavý název. Kdyby někdo věděl, kdybych tady byl někdo, kdo se vyzná v takových jako věcejích a uh, je tak trošku historik, tak mi klidně můžete znamenat, co znamená ten název. Uh, co znamená eventuálně to lomeno 1000, protože uh, to lomeno 105 je samozřejmě kalibr děla. Ale to lomeno tisíce mi nějak nepodařilo vyluštit. Každopádně, je to celkem zajímavá osmička, je to opět na rovinu řeknu, je to dobrý tank. Sedmička je naprosto famózní. Osmička mi přijde tier tu týr maličko horší nebo ne tak dobrá, ale furt to je skvělý stroj. Uh, disponuje, jak už teda název napovídá, 105 mm dělem, který má velmi slušnou hodnotu DPM, má máte 2400 DPMK, ani na, 8, uh, ani ne 8 sekund reload na 310 alfu, což je hodně příjemný. Velmi příjemnou AP pene, velmi příjemnou goldovou pene. A uh, celkově mi to dělo maličko připomíná dělo uh, osmičkovýho osmičkového uh, metka TVP VTU, když se na to dílo podíváme, tak tady to dílo je trošku teda lepší. To metku má devítkový dílo. Ta hevina má teda v úhozovkách jenom osmičkové dílo, ale i tak 218-275 hodnoty penetrace jsou velmi obstojný. Zároveň máte taky celkem silný hečka, takže pokud máte možnost probít heč svoje hečko, tak 420 průměr je určitě hodně příjemný. Celkem... OK, přesnost, trošičku delší aim time, ale ten aim time taky není nějak moc dlouhý. Uh, celkově Gunhandling tady z toho stroje uh, není vůbec špatný. Pohyblivost uh, 37 dopředu a potom minus 13. Uh, pohyblivost je taky relativně OK. Uh, to dílo má 7 stupňů deprese. Zapomněl jsem zmínit, všechny stroje uh, v té linii mají 7 stupňů deprese, dobře se to pamatuje. Pancíř tady toho stroje, tam rozhodně je. Uh, konkrétně se jedná o 135 mm uh, na korbě a nějaké 236 ze předu na turetě. Uh, s tím, že na té turetě uh, je takhle Spaced Armor. Um, tady, ten, tady, ty pláty uh, vlastně na boku té věže a takhle vedle toho mandletu fungují jako představný pancíř, to znamená přidávají vám uh, pancíř navíc a zároveň jsou schopný uh, požírat hýty a hečka. Co taky uh, tady ty pláty jsou schopný dělat, je že když třeba nevím, střídíte na to TNH takhle z boku a trefíte ten přestavný pát, uh, ten přestavný plát na té věži, tak uh, je to schopný bouncovat celkem a trolit, trolit, to je spíš lepší slovo. Uh, celkem to trolí a to TNH díky tomu uh, celkem příjemně bouncuje tou turetou. Uh, je to taky příjemný v tom, že vy když natočíte věž trošku do strany, tak. Uh, pokud to uděláte s tou sedmičkou, dostanete instantně penetraci uh, vlastně do boku té věže, ale ten space armor pomáhá tomu, aby se vám tady to nestávalo, nebo aby uh, na boku té věže byl ještě trošku větší armor. Takže tu bude ta. dokáže obalcovat, uh, je třeba se ale dávat pozor na kopulku, kopulka je relativně velká, uh, není zas takový problém jí trefit. Uh, korba, vrchní plát pod pěkným úhlem, dá se celkem dobře úhlovat, velká vana na tu, na tu vanu je třeba na tu vanu je třeba si dávat pozor. A už tady vidím hned jednu chybu u vybavení, kterou tady mám. A právě další věc, o které jsem chtěl mluvit, tak jsou moduly a posádka, protože v kopulce vám sedí velitel a pokud se nepletu i nabíječ, mi tam umíral a celkově ty tanky v té linii velmi trpí na moduly, konkrétně převážně teda na munici, na velitele a na řidiče a Fakt skoro všechny tanky z té linie, nebo uh, s každým z nich se mi stalo, že jsem nějak až moc trpěl na kritičáky. Takže uh, já teda uh, ještě ke Guláši a velkému uh, palivu bych tam nahodil ochranou sadu. A co se vybavení týče, tak samozřejmě uh, boostím plně palebnou sílu a gun handling. Uh, mám tam defense systém, který chrání posádku a zabraňuje Amoreku. Uh, pak tu mám hábka, toolbox, uh, dohled, uh, rychlejší prostě tank a rychlejší cooldown z um, Myslím si, že nemám asi moc nějak co ří víc říct k tomu stroji, nebudu to protahovat a dáme si uh, s tím tankem dvě naživo zahrané bitvy. A uh, pokusím se vám ukázat ten stroj v co možná nejlepším světle. Uh, protože opravdu to není špatný stroj a velmi příjemně se hraje, podobně jako všechny tanky z té linie. Paradoxně si myslím, je to zatím takový jako můj un, unpopular opinion, ale za mě je desítka asi jako největší zklamání z té linie. Všechny ty tanky uh, sedmička, osmička, devítka jsou úplně famózní šestka je taková prostě klasická šestka, ale od sedmičky a vejš to jsou famózní stroje a desítkový vzor strašně moc lidí říká to stejný, že to je až moc generická hevina, která nepřináší v podstatě nic zajímavého. A já s tím musím souhlasit, takže uh, paradoxně u tady téhleté linie já bych vám úplně asi ne, nedoporučoval, ale uh, nemusíte úplně rašovat na tu desítku, protože uh, a fakt to není jenom můj názor, schválně napište do komentářů, jestli máte podobný názor jako já, pokud už se vzora hráli a je pro vás taky jako lehkým zklamáním. Uh, myslím si, že se nevyplatí zbytečně rašovat, uh, protože ty tanky v té linii jsou velmi příjemní, a no, má jako hodně kvalit na svůj týr, fakt si myslím, že i víc kvalit, než právě ta desítka. Tak, já tady vůbec nikoho nemám, celý tým je na týmetkový sajidě, což v zásadě za stolik nevadí, protože já si tady teďka najdu ránu, na to Emila, um, aim time, jako Je třeba zaměřovat a bez doměření nebudete úplně dobře trefovat, ale to uh, platilo i u té sedmičky a platí to u všech těch tanků z té linie uh, od sedmičky a vejš. A vy, abyste trefovali, abyste mohli využít tu dobrou přesnost, je třeba plně doměřovat. Tak nádherně teda využijete adrenalin až na to, že vůbec. Tak, každopádně Chimera je tady trošičku teďka v kleších, takže to by neměl být problém vyřešit. A všimněte si toho reloadu. Těch necelých 8 vteřin fakt jako není zas tak hodně. A když zapnete adrenalin, tak nabíte najednou nějakých 6 něco. Což je jako už hodně nice a už to je hodnota, dá se říct, třeba téměř 3000 DPM, no 2800 třeba. A v tom je to TNH úplně super. Ta penetrace na těch goldech je taky dostačující i na takovýhle jako celkem tvrdý tanky, jako jsou turety Emilů. AP stačí na většinu tanků, který potkáte. Příjemný hečko. Hečka jsou silný. Um, je fakt strašně fajn tady ten tank. Bohužel tady ta bitva není úplně fajn, nebo respektive tady ten tým. Protože já mám už, už jsem dostal přes ze zad a neudělám prostě vůbec nic. Což je škoda, protože bych tady z té bitvy asi mohl vytěžit ještě víc, ale byl to totálně, totálně šílený přejezd. A naše škodovka se tady rozlíží po helátce. A, bohužel trošičku škoda, že uh, jsem neměl to štěstí a kompletně celý enemy tým se objevil na druhé straně. Mezím co já jsem sám byl na druhé straně mapy. A, kdybych se rozhodl jet uh, vlastně na tu pravou z našeho spawnu, tak to mohla být asi celkem dobrá hra. Doufám si říct, že bychom to tam udrželi o dost díl. Uh, Právě skrze jako... Def, Defenzivní schopnosti toho stroje, plus to je celkem slušný DPM. Takže bohužel bitva m, absolutně nic moc, ale jsem tam nejlepší z týmu. A, no, necháme to asi bez komentáře a můžeme jít rovnou na další bitvu s legendárkou Xeno, která stojí 2000 goldů. A, podobně jako u té sedmičky, tak u té osmi, osmičky, u těch tanků dál. Na tomhle určitě legendárky nemám, tudíž uh, vždycky první bitva bude s nějakým normálním kamem a uh, druhá bitva bude s tou Xeno legendárkou. Protože všechny ty tanky od šestky, ale na šestku mi to kamo nepadlo, nevím proč, ale od šestky po desítku má každý ten jeden tank legendárku, která se jmenuje Xeno a jsou takhle jako tématicky slezen. Uh, dáme si ješ ještě jednu hru a zároveň si ukážeme uh, teda novou legendárku za 2000 goldů, která Nevím, jestli se mi úplně líbí. Asi mi nějak v zásadě nevadí. Sám jsem tu Xeno tu legendárku koupil na svém účtu na tu devítku. Protože ta devítka mi přijde jako velice, velice kvalitní tank. Zároveň to je už pro mě dostatečně vysoký týr. A myslím si, že ta devítka je týr tu týr lepší než ta desítka. Tudíž já si mnohem radši zahraju devítkový TNH než desítkový Zora. A právě na tu devítku jsem to Xeno koupil za asi 3,5 tisíce goldů, což jsou fakt drahé ceny. Legendárka na desítkový vzor stojí 6,5 tisíce goldů, což je brutálně hodně. A rozhodně bych nějak nedoporučoval ty kamufláže kupovat. Jako pokud se vám válí na účet 20 tisíc goldů a máte všechny tanky ze hry, tak asi prostě proč ne. Ale rozhodně to není úplně moudrá investice. Tak, hnedka první lakirána za jízdy a XPčko je tady v celkem nepříjemných problémech teďka, kdy já prostě zapnu adrenalin, a on nemůže dělat vůbec nic. Hlavně tady sám, což je mi ho trošku líto, teda. Tak první kill a můžeme rovnou pušovat. E, tamhle se spotuje TNH, ale to je na úplně druhé straně mapy. A teďka možná budu trošku straglovat s tou pohyblivostí, protože těch 37 maximálka není to úplně málo, je to, řekněme, OK, v pohodě, pohyblivost. Uh, nicméně, přesně na takovýhle situace, kdy se vám stane to, že vy jste na druhé straně mapy, enemy team se spotne na druhé straně mapy, uh, tak ty přejezdy jsou takový neúplně rychlý. Takhle to řeknu. A je mi teda smutno z toho, že mají dva avtanky. No, tak tohle to je teda. Um, no, to kvalitu tady té bitvy, kdyby měla být dobrá, tahle ta bitva celkem dost snižuje. Uh, no. Prostě blitz v dnešní době. A je pěkně to ukazuje zase jako, jak je na tom tady ta hra. Uh, úplně běžně lidi afkujou, Wargaming nemá vůbec žádnou ambici. Jakokoliv trestat lidi, co jsou AFK, to znamená, uvedu příklad, jo, může se stát, nevím, spadne internet, bouřka, tuhle, tamto, může se stát, Může se výjimečně stát, že z nějakého důvodu budete AFK. Ale strašně moc tady takových lidí, kteří jsou AFK, tak bývají AFK často. Třeba i schválně. A Wargaming by, Wargaming by opravdu měl začít tady ty hráče nějakým trestat. Nějakým způsobem seš desetkrát za měsíc AFK, tady máš prostě týdenní ban a prostě nezahraješ si. A protože... Já bych nechtěl být v kůži toho en nemátského týmu. Jako ono, když fakt hrajete uh, 5v7 a ještě z pravidla, co si budem, ty hráči na tom publiku jsou otřesní. Pokud se vám stane, že hrajete 5v7 a ty další čtyři hrající hráče s váma v bitvě, nebo ti hráči hrajou špatně, tak ne v té hře... Jako vy nemáte šanci tu hru změnit, nebo vyhrát, nebo v ní jako udělat dostatek, aby se třeba vyhráli. A to je jenom taková filozofická odbočka na uh, to, jak by VG mělo podle mě trošičku víc trestat pro hřešky a toxicitu v tady této hře. A uh, 3100 damage, mezi tím, co jsem se rozkesával, tak jsem tam uh, pofarmil tu uh, IS5. Uh, párkrát jsem mi tam bouncnul, jsem nějakým unlucky uh, RNG bouncem do vany, ale jinak se viděli, že ta IS5 tím uh, těma APčkama není absolutně vůbec žádný problém jí probít. Uh, což je hrozně příjemný Tady to je četa, bohužel, bohužel, nejspíš byly na stejném internetu a prostě mi to spadlo v oběma, což je teda unlucky pro enemy tým, ale uh, bitva celkem obstojná. Uh, takže tohle by bylo TNH. Um, za mě já doporuču fakt ten tank třeba nepřeskakovat, jestli máte, uh, samozřejmě, jestli prostě máte. Na účtě 15 milionů kreditů a máte fríčka, tak nemáte kredity na to, abyste nakoupili a vybavili každý tank, abyste si ho zahráli. Ale uh, pokud se třeba pokud se na té nehačku někdy vzpomenete, anebo ho třeba expíte, tak uh, rozhodně můžu vás ubezpečit, že to není špatný stroj a je to dobrý tank. A dá se s ním uh, moc pěkně hrát. Teda se příjemně fakt jako příjemně, to je asi to hlavní ta sedmička se mi hrála hrozně příjemně osmička se mi hraje hrozně příjemně devítka se mi hraje hrozně příjemně desítka se mi hraje hrozně špatně a nevím vůbec čím to je možná to je skill issue, uh, kdo ví každopádně uh, nahačko, parádní tank, zítra se podíváme na devítkový TNHčko, na, na TNH T vzor 51 což je takovej trošičku zvláštní tank v tom že vy máte na výběr z dvou devítkových děl a jedno to dělo má o dost menší alfu, ale o dost větší DPM. -ko. A tady vidíte rozdíl 400 DPM a penetraci na tom malém děle e, nestrácíte. Plus tady vítka už má tu novou mechaniku. Takže zítra se tady na to všechno společně podíváme. Tak jo, díku moc krát, že jste koukali videjku. Doufám, že vás aspoň nějak trošku bavilo, že jste si z něj odnesli něco novýho nebo nějakou novou informaci, nějaký typy triky, jak hrát TNH. -čko. A vidíme se zítra. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj. Pokud by se chtěl podívat navíc víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.